A pak přijdou Hamdi? Ne, oni chodí jenom, když já jdu na záchod. Když jdu pro vodu, tak oni nepřijdou. Já dneska byl s rodinou na zrozhledně a celkem jsem stresoval, jakož se bojím výše, jak tomu byla průhlená podlaha. Jsi byl někde na Dolní Moravě nebo něco? Jsi byl na Dolní Moravě? Na takovým tým? Trefil jsem se? Kde jsem se trefil? Protože tam jsem byl jednou taky. No, ve Středočeském kraji? Ok, ta škoda. Neporučuju podhlednu Ráde Cimrmana. Ten ty a ten tvůj Jara Cimrman pořád. Tak. Pravidelná písnička, u které začínáme hardcore. To se zapíše do dějin, tahle písnička. Puh, je mi horko. A to jsem teprve začal. Se mi líbí, jak už víš, že to je Grass Gecko World. Ne, já jsem chtěl, já vždycky první svět regeneruju hnedka. Protože já chci mít v záznamu to, aby mi někdo neřekl, že jsem si ten svět nachystal předem. Takhle vy vidíte, že jsem ho zregeneroval přímo před váma a nemůžu to nějak ovlivnit. Ne, já musím dát znova regenerate. Já jsem si nezrušil skill trees. Ale byl tam pěkný výhled, na Prahu. To je moc daleko. Já mám Prahu snad nejdál, co může být. Ale musím uznat, že se těším na ten zvedací stůl. To bude taková pecka. Že budu mít všechno ty vole, to nebudu tady mít tuhle tu typu destičku, nebudu tady mít ty držáky na monitory, budu mít ve vzduchu ty monitory. Sice přijdu o tuhle poličku, ale já to mám stejně jenom subwoofer, který bude jinde stejně. Takže nepřijdu prakticky o nic. Reset inside. Tak, teďka můžeme hledat nějaký svět. Tak, co pak máme tohle za svět? Co pak je tohle za svět? A Grass Gecko to není. A Beribuše? Beribuše to jsou jaké? Grass Gecko svět to teda není. Otázka, jaké jsou Beribuše. Nechci Juicy Berries. I když jako, víte co, kašlem na to. I když budou Juicy Berries, tak budou Juicy Berries. Whatever. Když budou Juicy, tak budou Juicy. Vypadá na Juicy. Jak jsi to poznal? Nejsou to Juicy. Nejsou to Juicy. Ty jsi mě jenom chtěl vyděsit. Je mi to úplně jasné. Dobré, tohle je po nindě. Mám zesilím hru trochu. Juicy mají menší pravděpodobnost. Tak oni jsou teoreticky lepší jako než normální. V long termu určitě, protože stejně jak potom jídlo budeš balit a z jednoho berry budeš dostat 3 berrysky. Na runzrach jsou normálně lepší? No, mně to je fuk. Mně je to jedno, jestli jsou normální nebo nejsou normální, protože já je stejně vařím. Já si dělám crockpot hnedka. Takže já nechodím s berrýskama. Já chodím vám s meatballsama. Ňá, puťa. Takže já si udělám rychlej crockpot, že jo? Protože torčku už stejně mám a science machine a alchemy machine taky. Takže dělám toto. Takže pro mě to je jedno. Ale už se těším na toho core keepera. Já jsem přemýšlel potom, že bychom dělali nějakou to. Já jsem přemýšlel potom, že bychom koukali na nějaké core keeper videa, ať se trošku navnadím na toho core keepera, na nějaký tips and tricks, jak s tou hrou třeba začít nebo něco, že bychom zkoukli pár videí na začátek, ať já do toho nejdu úplně slepej. Já totiž core keepera hrál, ale hodně dávno, ale chtěl bych vidět jako nějaký věci, na co si člověk třeba dát pozor a ať máme ten playthrough nějak jako dobře udělaný, ať já tam neřeším nějaký věci, kterým třeba nebudu rozumět. Nechci jít úplně jako slepým k houslám. Nebo k houslím? Houslím. Jo, že bych jako chtěl mít nějakou menší knowledge, tak uvažuji, jestli se na ty videa budu koukat na streamu. Nebo si udělám jeden prostě večer, kde budu čumět na to. Kdy nebudu čumět na nějaký blbosti a pustím si core keepera. Mě zajímalo, jestli existuje nějaký. Nechci koukat na 100% playthrough, to je vás škoda. To bych si hodně vyspoiloval. Ve videu ta hra je celkem confusing. Tak to je i Stardew Valley, že jo? Když to vidíš od půlky.
vy to musíš vidět do začátku. Jinak stream vypadá dobře, nelaguje se nic, všechno funguje zvukově, vizuálně. Já jsem se dneska holil, takže jsem krásnej, chápeme se. Jenom řeším takový, problém, vole. Můžete mi celkem poradit, jo? Třeba budete moci někdo jde dospělej ho poradit, jo? Ale já reálně nevím jak na to. Mně z nosu furt lesou chloupky a já mám sice ten holící strojek na to, ale já s tím neumím. Nevím jak se to používá. A sere mě to. Hele, Chester. Prostě, jak se to reálně používá? Já s tím musím takhle točit? Nebo víte, co myslím? Vy co víte, tak to víte, ale vy co nevíte, tak nevíte. Na to je takový holící stroj, který má v sobě drážky. A vy s tím musíte asi nějak pravděpodobně točit, ale já jsem na to ještě nepřišel. Mně přijde, že webka je trošku pomalejší než normálně. Mrknem. Lepší? Asi dobrý, ne? Už dobrý, ne? To podle toho, jaký máš, ale ten naměříš na chlupy, pootočíš a tím se odstřihne. Jo, takže musím takhle točit, jo? Protože já mám nějaký zastřihovač a tam je nadstavec na to, víš? Takže... Ale já s tím reálně bojuju, že já mám pocit, že buď jsem idiot, nebo to neumím, nebo to nefunguje. Jsou jenom tři možnosti. Já si myslím, že spíš s tím neumím. Já jsem se dneska holil a říkám, měl bych to zkusit, ale pak jsem to zapomněl stejně. Takže já to pak večer zkusím. Je to lepší, ok. Já občas zapomenu to, občas zapomenu vrátit FPSka. To jsou problémy, to se vám, věřte mi, že jednou to budete řešit tež. A kdo lépe mi dokáže poradit než Twitchet? Jejkaž tady mají někteří lidi víc rozumu než já. Možná většina. Ano, právě jsem sebe disnul. A s tím musíš prohrát a najít, jako se to zastřine. Ono jsou veľa jemnější chlupy v nose než na bradě. Takže len tým si pohraj. No, já jsem se totiž ani pořádně nenaučil holit, jo. Já jsem většinou vždycky, když se holím, tak mě úplně celé zarudne, mě úplně zarudne krk. A vypadá to, jako bych vylezl z kyseliny, jo. Takže já nemůžu používat ani nějakou pořádnou kolínskou, já mám prostě nějaký krém po holení, který by měl řešit to zarudnutí a měl by být jako na ty citlivý vousy. Jakože já nevím, jestli to bylo tím, že mi rodiče kupovali na hovno žiletky, ale já jsem vždycky u holení tak hrozně trpěl. Dokud jsem si žiletky nezačal kupovat sám, tak jsem trpěl jako prase u toho vždycky. Vela gelo a správný směr holení, na 5 čepelové žiletky. Já mám myslím 4 nebo 3. Zavko betopinovi ty tutoriál na Don't Starve. Doslova hraju Wilsona, vole. To je doslova content. Nechápeš? Hrajem Wilsona, ne? Vousy jsou jeho hlavní věc. Je to tematický, da. Takže si vyprošuju. Nech to bejt. Já nechápu, jak se můj otec holí, protože moje máma kupuje takové ty levné žiletky. Já jsem z toho trpěl, já jsem u toho brečel, ty vole. Pak jsem u toho brečel. A on se s tím holí několik život. On se s tím hodí prostě celý, honí. On se s tím holí celý život. A já u toho chcípám. Naštěstí už, jak jsem si koupil žiletky sám, tak už u toho netrpím. Bylo jsem tě naučit, jako se holit v přírodě. Vezmeš břitvu a jedeš prostě. Jako zvládá to poměrně rychle, to se musí nechat. Jak se jmenoval ten film, ten holič z Will Street? Nevím, jestli to byl Will Street teďka. Sweeney Todd, ano, ano. Nice, chytl ses, dobře. Ano, Sweeney Todd, přesně tak. Myslím, že ani Sweeney Todd to nezvládne tak rychle, jak Wilson s tou břitvou. Ale je to těsný, velmi. Jako jsem na Sweeney Todda byl dokonce i v divadle, tak jsem se ani teďka vzpomněl.
Timekeeper, 1, 2, 2, 3, 3. No, špatně, 1, 2, 3, 3, díky moc za ten flow, děkuji. Zdravíčko. Pam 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 pam. Ahoj. Svíny tot. Proč beru tolik klacku? Dobré, už to kašlem. Jsem se nějak zakecal a sbíral jsem, že jsem našel a už toho mám hodně. Asi skáčem wormholou, co? To bude asi rychlejší travel. Já jsem na tom byl tenkrát v kyně, vedle mě seděl nějaký kluk, který na mě voněl úplně k tomu krvavému filmu hodilo. Tyjo, to je dobrá vzpomínka. To je dobrá vzpomínka. No a jsem se na ten film vzpomněl, protože vedle se mě seděl nějaký kluk a hrozně voněl. Nice. Já jsem na to byl v divadle dokonce, já jsem byl v... Když to v Ostravě teďka nedávno hráli v divadle, tak já jsem na to měl lístky z práce, levnější. Takže já jsem ten příběh neznal a viděl jsem ho jenom v divadle a pak jsem věděl, že vlastně existuje seriál, teda film. Že na to existuje vlastně celou dobu film. Takže já jsem to měl jako vyloženě first, co jsem se s tím, s tím příběhem setkal, tak jsem se to, u toho setkal s divadle Máslo. A to mělo takovou svoji atmosféru, no. Jak jsem to prostě neznal. Přítelkyně mi říkala, no však o tom byl i film, já to znám ten příběh. Říkám, já ne? Tak ticho budu. já nevím jak to skončí. Ještě si tenkrát pamatuju, že se prodávala limetka čokoládové kofoly a bylo mi tak špatně, že jsem tady nevypil a měl takové krváky. Ono hlavně ještě, že to nehrali v nějakým 4D filmu. Ta představa, jak oni tam pálí ty mrtvoly, aby by se to cítili prostě v tom 4D sále. Musí být velice sweet. Musel jsem několikrát přečíst krváky, protože jsem stále četl krevetky. Jako oni z těch lidí tam dělali takové krevetky. To byly pirošky, actually. To nebyly krevetky, to byly pirošky. Což vlastně vypadá krevetky. A pokud jste neviděli Svíny to dá, tak doporučuji. Je to velice zajímavý film. Ale musíte na to mít trošku žaludek. Ale v tom filmu to není tak hrozný. Mě teďka hraje ten soundtrack v hlavě. Z toho Svíny to dá. Tu. That's not... Ono hlavně jak já mám rád muzikály, tak mě ten Svíny to hrozně chytl i tím soundtrackem. A když se nevěděl o čem to je, to prostě bylo perfektní. Že většinou člověk, jako když jde do divadla, tak je to nějaký příběh, který je ohraný, což byl i ten Svíny tot, ale já měl štěstí, že jsem ho neznal. Tak silky už máme taky na to, teď už jenom najít ten The Deciduous Forest. Víme kde je oáza, to je taky fajné. Jen kaktusy asi nebudu brát bez toho, aniž bych měl armor. To by se asi teoreticky nemuselo vyplatit, i když počkej, já mám hromadu toho. Já mám hromadu motýlů. A v Deciduous Forestu většinou bývají nějaký ty... Nějaký houby.
Nic, ale zabijeme asi jedno oko. Pro jistotu, kdybychom nenašli vesnici a chtěl bych jít do těch ruin. Máme vlastní benchmark, který já musím splnit, nějak asi resetujem, no. Já nevím, jestli se budu pokoušet ten svět jako dohrávat v případě, že fakt jako nestihneme zabít najmé Verpig a když se nám ten ruináž nepovede. Asi nebude mít smysl to jako dál, 6 životů to vezme, okej. Okay. Budu si to muset hlídat. Asi pak jako dáme prostě reset světa na Hulváta, no. Asi prostě bychom dali reset světa, no. Jenom dřevo. Jo, počkej, ono byl asi v Čestrovi, co? Lamák berem. Že kaktus tady teda moc není. Dobrá. Umřít na kaktus to je byla taky velice srandovní smrt, kdyby si člověk nedal pozor a zapomněl na to. Prostě je kaktus vlastně healuje, že? Věřím, že by to bylo velice komické a velice kvalitní komediální efekt. Oh, Hound Trapka, ok. To se hodí. To se takže hodí. Umřít na hači je nejvíc cool. Tak do toho bys musel praštit ale, víš, jak jako nechtěně. Co se ti moc nestane, málo kdy. Reklama, tyjo, měla se tam nějaké samice. To byla Samsung reklama, ne? Říkám, kdybyste těch reklam měli hodně, tak řekněte jo. Kdybyste měli hodně reklam, napište, snížíme, jo. Kdyby vám skákala fakt jako často. A myslím, že tam je teďka reklama na Samsung a na T-Mobile. A ani jedna z nich není nějak extrémně dlouhá. Protože jsem je obě dvě viděl. T-Mobile, mě to nevadí, moc jich tady nemám. Okej. Jenom dejte vědět, kdyby náhodou prostě skáčkali hodně. Říkám, dá se s tím hýbat, jo? Není pravda, že tými streameři nemůžou hýbat s reklamama. Můžou, jo? Nenechte si to nakecat. Můžou a velmi dost dobře. Já pouštím nejvíc reklam, co mi v vozovkách Twitch dovoluje. Ten stůl se musí z něčeho zaplatit. Čau, Plente, čus. Já bych chtěl víc reklam. Víc nejde prostě, hele, mám jako nastaveno Twitch nejvíc. O, že bych v prvním životě viděl na Twitch reklamu. Teďka má Twitch Samsung nebo T-Mobile u nás na trhu. Vyskočila na mě teďka párkrát Samsung reklama s T-Mobilem. Já jsem tu nějakého streamera pouštěla za body. Tak ono, jako streameři, my máme možnost dávat reklamy před stream, že když kliknete na stream, tak se vám pustí reklama. To my můžeme vypnout nebo zapnout, jo. A potom máme u vozovkách nastavený automat, který může pouštět reklamy v periodickém intervalu, jo. A já ten interval mám nastavený prostě nějaký čas reklam, nějaký čas streamu, nějaký čas reklam a já vždycky vidím v chatu, kdy je reklama a kdy není. A já ten interval mám nastavený fakt jakože hodně, že prostě pouštím hodně reklam na to a poměrně dost často. Ale říkal jsem si, lidem se stejně ta reklama vždycky nepustí a v zahraničí lidi stejně avkujou. Takže tím ať se klidně ty reklamy pouštějí. A říkám, kdyby jste si začali stěžovat, že těch reklam vidíte hodně, tak není problém to stlumit. A každý streamer s tím může hýbat, případně ten automat úplně vypnout, jo? Takže dá se s tím hýbat.
Můžete vypnout reklamy úplně, ale to by asi nikdo jen tak dobrovolně neudělal, že? Takže není pravda, že vám streamer řekne, že Twitch má hodně reklam. Ne, to vy jich jenom pouštíte hodně. Takže si zas nenechte lhát. Já bych vám to i ukázal, ale já nejsem si jistý teďka, jestli vůbec můžu. Jestli to není proti TOS. Protože pořád to je jako služba Twitche, že jo? Ono totiž, kdybyste vypli reklamy, kdybyste ten automat úplně vypli, co ty reklamy pouští automaticky, tak vám Twitch dá z reklamy jenom 30% cut a ne 50%, 5% jako mají spolupracovníci. Takže lidi chcou mít ty nějaké reklamy zapnuté, jinak by přišli o 25% z cutu z reklam, že jo? U nás v Česku pro ty streamery, které to pouští málo ty reklamy, tak je to mizivá částka. Pro mě to je fakt jako většina mýho příjmu na Twitchi je teďka momentálně jenom z reklam. A to ratio je třeba 10% suby, 90% reklamy. To je úplně crazy. Já jsem teďka uvědomil, jak vypadají basic pomoci bez toho CAD modu. S tím actually hraješ. Však to je správné, já bych to taky nastavil na hodně, zas tak moc to nebolí, navíc nikde jiné reklamy nemám, tady to zkousnu lehce. Ale jak říkám, prostě nebojte se ozvat, jo? Já jsem prostě řekl, hele, ty reklamy jsou celkem heavy s dropama, takže, nebo jako jsou celkem jako je to zlatý důl. Říkám, nastavím to na hodně, kdyby se lidi stěžovali v Česku, že jich mám moc, že hele, mám u tebe reklamu každých 10 minut, nebo každých 20, nebo každých 30 a je ta reklama co zotravná, tak já řeknu, OK, já to stlumím prostě a snížil bych ten interval, jo, prostě hýbat s tím můžu. Dolů to jde vždycky. A nahoru prakticky taky. Myslím, že Twitch stejně nějakou reklamu propustí, ale... Jasný, to je top mod. Já ho mám nainstalovaný, ale nevím, jak se jmenuje teďka. Jak se jmenuje, neřeknu, já nevím. Možná Planti to napíše. To je mod vlastně, který ti reskinuje pavouky jako kočky. Že jiným zachová barvu. Dost pěkný modík. Všechny potom, všechno vypadá jako kočky potom. Sice to je škaredá kočka minimálně, ale... Pokud má člověk arachnofobii, je to to, jak se to jmenuje, že? Arachnosopavouci. Jak se bez řekne snakeofobie, neboli fobie na hady? Jaký má termín? Má vůbec nějaký termín? Zničit pár baráků. Jsem strávil celkem dost času tím, že jsem... Že jsem prozkoumával ty dva biomy. Hlavně... Základem dobrýho ruinrushe je mít dostatek jídla, co dává sanity. Takže houby, kaktusy a samozřejmě něco, co dává životy. Ale jako najít modré hobby v kývkách není zas takový problém. A ani ty zelené. A když má člověk lopatu. Horší je najít ten deciduous forest. Triple Mactusk, výborně. Máme tu triple mac task, takže pecka, to je dobrý začátek, velmi, velmi dobrý začátek. S tím jsem actually happy. A zkusíme si získat miner headku z tohohle. Když nám z tohle padne miner headka, máme vyřešenou jednu věc.
Možná jsem si to měl udělat první před báglem. Au. Neviděl jsem, co to je za to. Ale singněte se, kuci. Jo, kopí. Chci kopí? A tak vezmu ho. Jinak, co mě napadlo, že bychom si potom někdy v polovině hardcore nebo případně k závěru mohli pustit jedno videjko, protože jsem viděl, že někdo udělal zase nějaký nový rekord na Unseeded světě. Tuším, že to bylo na B-Queen. Někdo udělal rekord na Unseeded světě. A mě tyto speedruny vždycky zaujmou. Ty bonus, tohle jeden z těch mod, bez kterých si hrát asi už nedokázal, jsem rád, že to je takhle vizuální mod. To ti takhle vadí ty pavouci, nebo? Proč tomu tak je, že už si nedokážeš představit bez toho hrát? To ti tak vadí pavouci? Nebo to je prostě jenom jako taková jako blbůstka, která se ti v té hře prostě líbí? Protože někteří lidi si tady pamatují, ty vole, jak já jsem měl schizofrenii ze Snakeu. Když jsem hrál Shipwreck a spadl mi na hlavu Snake. Jsem kácal stromy a vylezl had prostě a já jsem se mohl zbláznit. To bylo strašné. Když jsme hráli Shipwreck tady. To je zase nějaká doba, ale myslím, že Shipwreck je celý zálohovaný na Vaskomaník Plus. Takže tam můžete případně hodit odběr. Tam je myslím zálohovaný celý Shipwreck, když jsme hráli a zabili ty bose a... To byla dobrá série. Mě to strašně bavilo streamovat. Jsme tam myslím viděli úplně všechno. A navíc tam byla gamba. U automatu. To bylo strašně dobrý. Hele, tahle cesta by mohla vést k Pickkingovi. Doufám. B-Queen hnedka na dvou cestách. To je dost dobrý, protože nemusím tady vůbec craftit zdi teď ke cesty. Takže to je dobré. Ale krumpáč, škoda, že nemám miner headku. Bylo dobrý. Dobré, takže to vypadá, že jsme tady. Kde jsme chtěli bejt. Takže zabít nějaký kočky. Promiňkovo, takže kočky zabijem. Získáme nějaký prasata, pravděpodobně, které budou daleko. Získáme nějaký houby. Pravděpodobně Benflut. Pokud tohle je samozřejmě ten biom, který hledám. Vím, kde je mozaik? Nevím, kde je mozaik. To není mozaik. Pokud je tohle ten biom, který hledám, samozřejmě. Ne, je to on. Skvělý. To těch baráků. To bude farma. Těch baráků je velmi mnoho. Dobrý. Tak to uděláme tu farmu co nejdřív, no. Nice. OK. No ne, že vadí, ale prostě se mi ten mod líbí tak moc, že jsem smutný, když vidím ten default, chápu. Moji pavouci na tom. Já jsem idiot, já tam zase, tady ti pavouci se teďka tváří nešťastně z tebe. Jak je to zrcadlově, tak já neumím používat ruce v tu chvíli. Moje hlava to neumí. Takový problém jsem měl i s Rocket Leakem. Já jsem zjistil, že mám hrozný handicap na hraní Rocket League. Že když couvám, tak já tu hru nemím ovládat. Proto mám strach řídit. To jsou plišový, ti mají free pass. Ty nejsou plišový, to jsou plastový. Jsou plastový, to nejsou plišový. Ale chápu, jak jsi to myslel. To je vytištěné na 3D tiskárně.
Byl jsem bambus. Vidíš, to je vlastně, vám to ukážu zblízka. Tohle je hrozně cool model. Tohle je hrozně cool model toho hnízda. Ona, já jsem tady přesvícený, počkejte, jo. Trošku upravím tu webku. Já uberu zisk, jo. Ať není, jsem tady přesvícený. Tohle je strašně cool model. Ten člověk, co tohle modeloval, tak se s tím dal neskutečnou práci. To je strašně dobrý model. Jako to je 3D model vytisknutý na 3D tiskárně. A to je hrozně cool. No má, to je fakt jako detailní. To jsem čuměl, jak to bylo vytisklé, jak to bylo velký. Že jako ty zářezy, že to vypadá fakt extrémně dobře. A ti pavouci vlastně jsou nalepení. Tady tyhle ty bílé věci, to se lepilo. Je to na několik částí. A můžou ho zmrzačit. A ty, to má moje díry, kam můžete vložit nohy, takže můžu ho takhle zmrzačit. Jo, takže to je taková jako taková věc. Já se zase zpátky nasvítím. Jo, fakt jako extrémně cool ten. Jak jsem to viděl ten model na 3D tiskárně a kolega se totiž... Já jsem kolegovi totiž platil dvakrát filament a my jsme byli domluveni, že jsem věděl, že budu chtít něco tisknout, tak jsem mu poslal 1000 a on, OK, máš 1000 kreditů a on to dokáže nějak nacenit, ten filament v tom 3D tisku. Tady jsem mu poslal nějaký peníze na ten tisk a to byla jedna z možností, to byla jedna z věcí, kterou jsem hledal na tisk, říkám, to by vypadalo hrozně cool. A teďka to tam je prostě permanentně na tom a pravděpodobně si to, to mě pravděpodobně přežije, ten plastový Weber, teda Weber, plastový ten. Strašně dobrý model, jak jsem to viděl, říkám, tyhle je, vypadá extrémně cool. A je to taková věc, kterou nikdo nemá, kterou málo kdo má. Je to taková věc, kterou málo kdo má, protože se to nedá koupit. A já to ani nemůžu správně prodávat, no správně, já to nemůžu prodávat. Já to neprodávám, ale chápeme se, jak to myslím. Takže taková věc, kterou málo kdo má. To ti rovno napíše, kolik gramů to využije na tisk, já vím, no. Ti to vypíše gramy a on má vyloženě napsanou částku toho filamentu per gram a můžete to tím pádem nacenit, že jo. Jinak vy, koho to zajímá tahle informace, tak rozjeli jsme znovu komunitní server, jo, tak ať víte, že existuje, že se dá zase na něm hrát, takže můžete tam mít zase go nuts a hrajte vyloženě, pokud budete mít chuť. Já se na server vrátím pravděpodobně s novým updatem, jo, jak jsem psal, tak já se na server vrátím s novým updatem, s tím, že teďka je to ale v testovacím provozu, jo. Je možné, že tam Filip ještě bude něco dělat, když na nás je tady nějaký problém s nějakou věcí, že narazíte na nějaký problém, že něco nefunguje, nebo něco by mělo fungovat. Prostě vyzkoušejte ty featurey, co ten server umí. Jo, když vám něco spadne, domluvte se s Filipem. Jo, jako, ať se odladí co nejvíce chyb. Jo, máme to teďka v testovacím provozu. S tím, že Ender nám poskytuje servery, takže podpořit server můžete tak, že si občas zahrajete na Mostly Harmless serverech. Jo, takže, jelikož jim navázali jsme úzkou spolupráci s Mostly Harmless serverama, takže když si zahrajete občas Forge nebo Gorge, tak tím vlastně podpoříte i náš, v uvozovkách náš komuniťák, protože komuniťák běží na stejným železe, co Mostly Harmless. Takže moc krát tím to ještě děkuju Endrovi, že nám tu možnost poskytl a že nás zachránil, jo, protože tím, že vlastně skončil bombit, nebo že nám napsali, že už ten server jako nebudou dál proto, a že toto, že nám ten server nechají jet do období, do konce období. Tak jsme potřebovali najít alternativu a Ender se nabídl, že nám může poskytnout prostor, jelikož ten je jeden server, který se nebude expandovat s jedním módem, že to není nic náročného pro jeho resursy, tak tím nás zachránil a doslova za to nic nechce. Napsal mi, že občasný shoutout bude nice, takže je to vyloženě milej človíček a moc krát mu děkuji za to, že vám takhle hostuje server bez toho, aniž by abych do toho musel hodit jakoukoliv korunu. Což je vyloženě to, po čem já jsem celou dobu chtěl mít. Server, který se nebudu muset starat a který nebudu muset v vozovkách platit. Ideální řešení prostě. Protože na tom serveru nehraje tolik lidí, aby to...
Případně napište Filipovi díky, že ten server rozchodil, protože to byla celá jeho práce. Já jsem do toho nedal ani čárku. No, takže to, že... Počkej, dal jsem toto. Takže mě ten server teďka momentálně vlastně nic nestojí. Já to pak hodím do... Já ty peníze, které v vozovkách ušetří se na tom serveru, hodím nejspíš vám směrem k eventům. Takže já se pak zkusím domluvit s Endrem, jestli by to třeba Devs propagoval trošku a že bychom ten event udělali ve větším. A hodím ty peníze, které se pravděpodobně ušetřily na tom serveru, nebo ne pravděpodobně, ale hodím ty peníze, které se ušetřily v rámci toho, že já ho nebudu muset platit, tak hodím vám přes nějaký event, že nakupím třeba ceny a tak dále. Jo, takže jediné, na tom vydělá, budete vy, samozřejmě. Takže když tam budete hrát, bude samozřejmě super. Jo, a když bude čas a budete mít chuť, tak můžeme zahrát nějaký Forge a budeme hrát na Harmless serverech. Což už jsme dělali doteďka stejně, jo, protože ty Harmless servery fungují na ten Forge celkem dobře. A já se to já to aspoň nemusím řešit v rámci mýho hostování, abyste měli blbou latenci a tak dále, takže. Tohle to je ideální stav. Takže dopadlo ten, takže ten server nakonec za výsledku dopadl úplně perfektně, ale jak říkám, otestujte to a problémy případně hlašte, jo, takže server se jmenuje CCSK komunitní server, jsou tam povoleni jenom lidi z Česka nebo Slovenska, to znamená české nebo slovenské IP adresy a to je vlastně všechno. A já teďka musím najít vstup do Kejvek. A je ten ale hello. To není Cave Entrance vůbec, ale. Co ještě potřebuju? Lanternu. Vstup do Kejvek. A bugnet. A tady vůbec nejsou žádný kočky. Teď si víš, že vždycky vyvraždím. Tak muž mi je tady nedává. Mě neříkej, že tady... A tady je kočka, výborně. Říkal. Díky za ten follow, děkuji. Multitasking? To byl multi-kiting, to nebyl multitasking. Tomu se říká u nás multi-kiting. Kajtovat více mobů najednou. Používej správný termíny. Který jsem si právě vymyslel. Jsem myslel toho krocena, no však právě. To jsem taky vozovka musel nějak ho doběhnout, že jo. A
to nekajtuješ, ne? A tak musel se k němu přiběhnout, to znamená, pokud bychom definovali kajtování jako přiběhnutí zpátky k mobovi, tak jsem to přesně udělal. Akorát jsem ho musel první nabejtit. Ha, blbá kočka, na co skákala? Blbý. Ještě by to chtěl jednu kočku. Kvůli Krampusovi. Já chci mít tu 1% šanci na ten Krampusek. Tady je jedna kočka, to by mělo už vyjít. Případně to vezmu přes motýly. 1% šance na Krampusek, protože přijde jenom jeden. A ah, sakra. To je tohle za houby všechno. Blue, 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 green, blue, blue, green, blue. OK, tak tohle ještě vyberem. Vrahu. Máslo. Tyjo, to už je druhý máslo. To už je druhý máslo. Můžeme jenom vygooglit prosím šanci na máslo? Vygooglete mi prosím jenom šanci na máslo. Nebo mi to zjistěte na Discord botovi, to je fuk. 2%? Ne, ne, fakt? Jenom 2%? Tyva, to kolikrát mi padlo máslo v tom hardcoreu a jenom jeden Krampusek. To už zabolí. To už fakt bolí. Že mě máslo spadlo už tolikrát. Butter 0,1, takže 10%. Ne 2%, 10%. Si říkám, takže 10%. Kova píše ze zdrojového kódu 10%. Takže 10 másel rovná se Krampusek. Na Wiki jsou napsaný 2, ale Wiki mě nezajímá. Mě zajímá, co napsal Kova, protože to je zdrojový kód. Pokud je to 0,1, tak by to mělo být 1%. Ona záleží, jestli tam nejsou ještě váhy. Tak to mají špatně? Jako hodně věcí. Scrapbook to nepíše, co? Ne. Tady nepíšou procenta. Což myslím, že by mohli přidat. Jakou to má váhu. Mohlo být zajímavé. Co ty tu děláš? Jo, motýla jsem zabil. Dívejte se na ten Krampusek, jo? Sledujte. Padly mi dvě másla, takže mi padne určitě ze štěstím i Krampusek. No. Máš Junku nemladil se Kirou? Já chci. Krampusek 0,01. Jo, takže je to v procentech. OK. Krampusek 0,1% teda a to jsou teda... Bugnet. Asi to zvedli? Myslíš, že to zvedli? Jako jen tak, aniž by nikomu řekli? Bývalo to nižší? Bývalo to nižší, to já vím, že to bývalo nižší. Ale že by to jako tak tajně zvedli? Myslíš? Jako víme, že to Clay jako často dělává. Možná bys to mohl najít na tom GitHubu. Na tom GitHubu, kde ten člověk vlastně... Když ten člověk jako archivuje veškerý ty, tak možná tam, nevím. Jako hledat to teďka nebudu, jen něco zajímá.
To je právě problém Wiki, no, že oni prostě nejsou tak aktualizované a pak tam je prostě tenhle problém. Tak, ať se nezdržuju. Zapadá ty modré houby. Byla by sranda, kdyby Chester jedl jídlo, který do něj dáš? Ani ne teda. Já mám teda jinou definici srandy. Jednu berísku zadem. Tak dvě masa mám na další hembetu. Meatballs mám teda taky trochu. Tak lopatu si nechám. Tak, ještě helmy. Helmy a můžeme jít Ruin Rush. Kejvku mám tady. Hurrá, here we go. Myslím, že máme všechno, co potřebujeme. Na Ruin Rush, úspěšnej. Máme dost jídla, máme dost sanity, máme dost healování. A je to v pohodě. Ten vták z Chipprechtu, že jde jídlo, co je v něm? Fakt. A co Robin, ten taky? Robin je strašně cool mob, jak se mu otevře ta držka, to je vždycky úplně bua. Vždycky úplně super. Pokud neznáte Robina, nevíte, co se přišli. Nezapomeň sebou mozek. Já se podívám pod stůl, jestli ho tam nenajdu. A hurá rolu! Ruins Rushing Sucks. Přáli byste si Ruins Rushing Suck? Nevím, či neměliš Robinom toho Shipwreck Chestera? Ne, Robin je Hamlet Chester. Robin. To je takovej pták, který je jako hamletovský Chester. Lanternu jsem si neudělal. Tobě dnes ponožky nové by se hodily. Příště udělat ponožky, jo, říkáš? Děláme ponožky
inspirované Don't Starve tematikou. Když příště bych rád jako chtěl inspirovat se něčím jiným, no. Příště bych se rád inspiroval něčím. Příště bych se rád inspiroval asi Oxygenem. Ponožky se vždycky hodí, souhlasím. Já jich sám mám málo a jsem línej je kupovat. Proto dneska ponožky nemám, protože je mám v pračce. Takže vám moje nohy ukazovat rozhodně nebudu. Ruins rushing socks. Aha. Já jsem jenom idiot teda. Jsem si to nevšiml. Já si doplňuji písmenka. Já už mám pracovní deformaci. Vy totiž neumíte psát a já si musím občas věci domýšlet. Takže já si domýšlím je normální potom věci, když píšete. To je vaše chyba. Je to vaše chyba, ne naše. Tohle je tak dobrá písnička, nevím proč. Já nevím ani s kama je, ale tohle je tak strašně dobrá melodie. Mě hrozně baví. Tohle je tak dobrý jam prostě. No úplně rozproudí krev v žilách vždycky. Za všechno můžete čet? Za všechno vždycky může čet. Jste si nezvykli ještě? Nevím, s kama tohle je prostě. Clap your hands, kungs. S kama to sakra je. To zní jako by to bylo v nějakém seriálu prostě. Nebo v nějakém dětském filmu. Ale to nic nemí o tom, že to je docela banger. Hlavně ten beat je zábavný. Já doufám, že dnešní den se odehra, nebo že dnešní den se doufám obejde bez smrtícího klipu. Protože zatím vždycky, když já jsem na streamu hrál, tak tam byl vždycky klip, když jsem umřel. A dneska bych byl rád, aby tenhle klip neexistoval. Dneska by bylo fajn, kdybyste klipovali věci, které se mi třeba fakt povedly. Jako třeba zavít bossa nebo něco. A neklipujte jenom moje smrti. Prosím. Pak to vypadá, že jsem hrozně neschopný v té hře. Pan mají sedity, no to je jako kdyby zhrál Uncompromising mod. Děláš, jako bys mě neznal. On se mi bude smát, že jsem... Ty vole, to je ale casual, on je tak hrozně připravený na ruiny, vole. Držubu. Bude mi hejtit moji přípravu, že jsem overprepared. Já chci stínout hrozně moc věcí. Guardian, Nightmare Warpick, trošku vymlátit ruiny, ať si můžu udělat armory, zazbírat nějaký gemy. A on mě tady bude prostě shamovat, že vypadám, jako by hrál Uncompromising mod. Já mu dám, vole, já mu dám prostě. Mě tady bude shamovat za to. Zdle mu je normálně. To je pokaždé něco. Jednou to je, vem si modré houby, ty jsou dobrý, když má modrý houby, tak proč si toho bereš tolik? Fůr dokola. Teď se nikdy člověk nikomu nezavděčí. O. Ah, no nic, tady jdem hledat ruiny. Jako sanej tyhle mám hodně. Tím, že nás čeká Nightmare Warpick a budu muset se udělat Insane, pak vymlátit vlastně Warpicka. A pak se udělat zpátky Sane a mít k tomu ještě židli. Obejmi čáry s jedním životem. Myslím, že by se jí to nelíbilo. Myslím, že by se převážně líbilo a to by už tak moc ne. No tak proč myslíš, že se brání? Protože jí se to nelíbí, ne? Přece by ti nedávala damage, kdyby se jí to líbilo, či? Nedává smysl.
Třeba má Charlie tomu jako obývák a nemá rádo prostě, nemá ráda, když je prostě lezete do obýváku. Nevím, jaká je motivace, že vás musí kousat ve tmě. Každopádně víme, kde máme zelený houby, víme, kde máme modrý houby. Tohle je krásně, krásný, tohle jsou krásný triple forest. Healovací forest, sanity forest a death forest. Protože tady máte červený houby. Death forest, ne hluchej forest, dead jako death, jakože smrt. Teda až nezuba ty žáby, ty jsou normální. Co máš s Bruntálem zase společnýho? Nyní třeba nám tahle písnička přinese štěstí. Hurá do ruin. Co s Brumbálem? S Bruntálem. Protože tam měl zpívat o tom, že nemůžeš najít cestu. Já neumírám. Já to zvládnu. To bylo povzbudivé velice. To byla kulturní vložka. Tak, kde je sakra ten východ? Třeba to je obrovský biom. Jinak přidal jsem nový emotikony. Jak začne hrát jedna písnička, tak vám ho ukážu. Tyhle šnumstrovy jsou asi slepí, ne? No, někde musí být východ, někde musí být pokračování. Nachystejte si 7TV emotikony, pokud nemáte 7TV emotikony, tak 7TV vykřičník něco, no teda vykřičník emoc. A přijde jedna písnička, na kterou chci, abyste ten emot začali šíleně psát, je vám to jasné. Bez zkusu vrátit zpátky na jinou branch, já půjdu asi takhle, najdeme ten archiv a pak půjdeme doleva. A je tam taky košička, ne, není to košička, je to mýval vlastně, není to košička, je to mýval. Bych chtěl vidět celý chat prostě různýma lidma zaspamovaným to emotikonem. Teď jsem ho trošku propálil, ale to nevadí. By to extrémně funny. Trust me. A už to našel, do prdele, já jsem to propálil, nevadí. Každopádně jste ho našli, výborně. A až ta písnička začne znát, tak až ta písnička začne hrát, tak já věřím tomu, že ho začnete rapidně psát, ne spát, ale psát.
Ten emot úplně miluju, to je prostě perfektní emotikon. Ale mě začne hrát ta song, já to úplně šeru prostě. To je prostě perfektní emotikon. Tohle je prostě perfektní emotikon. Ano, to je taky nový emotikon. Tenhle emotikon bych si přál, ten clap grid bych si přál, kdybyste začali spamovat, když porazíme nějakýho bose, jo? Ať prostě celý chat, ať vidím prostě Hagrid, jak by tleská, mě to bude zvedat ego. A bude mi to zvedat sebevědomí a udělá mi to radost. Vidíte, udělá mu to radost. Tak připravte se své emotikony. Neexistuje lepší písnička na Ruin Rush, garantuju. Je to malým, to Pedro. Nevím, se můžu, nemůžu, to nedokážu to nějak povolit. Musíš tady F5. Tak se mi to líbí. To je aspoň Twitch chat, takhle to vypadá na Twitchi aspoň. Krásné, dělá to mi radost. Don't Starve je krásná hra, můžete prostě... A ta hra se hraje sama prostě. Co víc si přát? Zkus se trhle F5, plente. Naučíme ty lurkující diváky, že chat dokáže být i zábavný. Nefunguje? Tak uvidíš, třeba se to někde rozjede. Třeba se ti to někde rozjede a... Pak zjistíš, že toto. A máš to povolený ten extension, jo? Stálo z ho. Já nevím, co máš za prolíčeč. Na Chrome by to je prakticky instant. Na motoru. Jo, operu. Aha, tak to nevím. Na to tom neznám. Jestli máš operu, tak tam nevím. Tam s tím nemám zkušenosti. Krásné. Já už teďka slumím, budem se věnovat zase gameplay trochu. Výborně, udělali jste mi radost. Můžete se tak potepovat po zádech, udělali jste mi radost. Ukázali jste, že i Twitch dokáže být zábavný. A že se dokáže hýbat, že to není prostě jak u některých ambasadorů mrtvých. Kdy se chat vůbec nehýbe a to tam je 300 lidí. Nás je tu méně a stejně se ten chat hýbe. Děláte mi radost, potleskejte si. Zatleskejte si jako Hagrid. To byl Club Grid emotikon, jo? Prostě. Vždycky, když já řeknu nějaký emote, když řeknu nějaký emote, aby byste ho měli použít, jo? To je pravidlo Twitch chatu. To je takové pravidlo Twitch chatu number one. Když já řeknu emotikon, vy byste ho měli použít. Nebo na něj jenom referencnu, jako třeba klobouček, tak byste měli použít emotikon, který sundává klobouček, ale teď jsem zapomněl, jak se jmenuje, ale vím, že to ten emotikon je. A jo, vlastně dneska neměl být stream, dobrý bait, neměl být stream, ale nakonec je. Protože přítelkyně má dneska náročnou noční a nechtělo se jít na brusle, i když jsme byli domluveni, že dneska půjdeme. A ona mi napsala, že dneska si můžeš streamovat, na brusle se mi nechce, protože mám dneska v práci hromadu věcí, co musím udělat. Takže... Jsem si řekl, že zapnu stream. Já vím, mohl jsem dělat víc věcí, mohl jsem třeba točit video, ale... Třeba vymilkovat ty dropy pořádně. Dokud to je možné. A já chci průměr, já chci zkusit toho partnera prostě, mě to nedá, já to se prostě chci průmnout. A zase tady průměr na 75, takže Hagrid, super. Zítra taky nebude stream, já už nebudu říkat, jestli bude stream nebo nebude stream.
Pust tam stream Hey Ya Outcast. Tenhle? Tenhle? To je thank you na tu kachnu, jako fakt? Přidal jsem ještě takový jeden jam jsem přidal. Ještě jeden jam jsem přidal. Přidal jsem ještě na takové pomalující, vibovací songy jsem přidal tady tenhle blanket jam. Tedy jste prostě v peřině, koukáte na stream na telefonu pod dekou a jenom vám lezou oči z deky, tak přesně blanket jam je pro vás. To je takový na takový vibe songy. To je taková alternativa vibe. Přidal jsem ho společně s Clapgridem. Já ten Clap, já toho Hagrida úplně ženu, to je úplně skvělý. Ten emot s tím Hagridem je úplně perfektní, já jsem to dneska viděl, když jsem měl zapnutý dneska, já jsem měl dneska u práce zapnutý stream celý den. A to je tak perfektní emot, jak jsem ho viděl, že ho lidi používají, říkám, to je tak perfektní emot, ten chci. To je prostě perfektní. Clapgrid prostě. Říkám, ta představa, že zabiju bose a zatleská mi Hagrid, ty kokos, co víc si přát, ještě by mi mohl dojít dopis bradavic, ale to, že mi zatleská Hagrid, bohatě stačí. Streamoval jsi si v bradavicích? Streamio! Nevím, možná. Ale vím, co by se určitě streamovali. Už vím, co by se určitě streamovalo. Určitě by se na Twitchi streamovalo to, co se lidi dělají s hůlkama. Haceran a bradavice. Stream, abychom na ty nejvyšší potřeby. Jako víme, co bychom tam našli. A pravděpodobně by to byl záchod. Pravděpodobně bych streamoval sedící na záchodě. Já bych se naučil s těma hůlkama jíst. Prej, Hermiono, půjč mi hůlku. Dobré. Nice. Ať máš dvě. Cool. Nikdy nenapadlo. Přijdeš za Ollivandrem a řekneš, mohl bych dostat stejnou hůlku ještě jednou a proč? No já bych chtěl jíst nudle. Ačkej, ale já si to trošku slomím, protože mám pocit, že mi to křičí. Hrozně mi to křičí teďka. Tak, to je příjemnější. Co jsem to teď slyšel? To je špatný na tom jí s hůlkama. Já v tom nevidím nic špatného. Tohle je takový blanket jam. To je přesně definice blanket jamu. Stačí jedna hulka Wingardium, ne? Wingardium, ne? Nebo Akio, že? Budeš takhle otevřeš v pusu a jenom Akio. A přihadíte do pusy. Já trošku Harry Potterem žiju, mě to běží 27, 47, takže všechny reference. Oni tam ty kozla vůbec neměli používat, já bych byl stejnej. Já bych pravděpodobně zapomněl, že to kouzlo umím. Prej, tady těžký balvan, potřebuju ho posunout zleva doprava. 5 minut bych se snažil a pak by mi došlo, a já vlastně umím Wingardium Leviosa.
Ty se koučí ty ruské streamy. Ne, mě běží doma. Harry Potter Daily. Prostě u mě 90, kdybych mě přišla návštěva, tak z 90% by ta návštěva v televizi viděla Harryho Pottera. Jeden z osmi dílů. Tam chyběl předmět aplikované kouzlení. Jako máš aplikovanou matematiku, jo? Tak aplikované kouzlení. Nevtipnější je, že oni se ve škole neučí počítat ani číst, ale učí se tam vyslovovat zaklínadla. Hlavně, mě by se hrozně líbilo, ty vole, kdyby existovalo kouzlo na uklízení. Jak prostě v pátém díle přišel Brumbál, vykástil, dáme jim to tady do pořádku, puf, a máte uklizeno. A já tam vole drhnu jak kreten vylitou polívku na stole a Hagrid si jenom mávne hulkou. Jak nefér život prostě, chápete to? Kdybych si měl vybrat jedno kouzlo, které by to bylo, tak by to byl opravářský buď Riperio, anebo uklízení, jo, já nevím, jak se říkne, jak oni to tam uklízeli, protože Brumbál to dělal neverbálně. Ale kdybych si měl vybrat nějaký spell, tak by to bylo uklízendo. Sinusando. Ta, budeš počítat matematiku s tím, nebo? Dělat kružnice. Tak kde jsou ty ruiny, ale? Jsem čekal, že tady už budou ruiny za těma opicama. Očivně jsem se mýlil, takže musíme dál. Ach jo. Tam mi dochází jídlo. Integrálio 42. Myslím, nice. Víš co, vole, Snape vymyslí, vole, zaklínadla. Snape, velmi vážený kouzelník, který vymyslel Sectum Sempra. A pak by to byl Kova, který by udělal Sinusando, Integrálio, Derivácio, 1 plus 1 ratio. Wasted potential celkem. Pythagorium Leviosa. Kružnicus Pythagorius. Nebo potřebuješ počítat objem. Objemendum. Sinusando septra. Ach jo. Skvělý. To mi připomíná, že bych si měl zahrát Hogwarts Legacy. Jelikož tam vyšla ta nová mise. Ale víš, že by se to hodilo? Kouzla? To si píše, jo. To stoprocentně. Tak easy life násy. S tím, že jak jsme Češi, ty vole, my bychom s těma kouzlama dokázali udělat takové vojebávky. Prostě, jelikož Češi jsou skvělí v jedné věci a to je jak vojebávat systémy. Teď si představte, že byste dostali kouzelnou hulku a kouzla. Free sírečky prostě, víš co, by byl takový ten člověk v kaufalnu, co tam nabízí ty, nedáte si síreček, máme ho teďka v akci, tady máte ochutnávku. Tak tam přijde nějaký Čech a aký o síreček a vyřešeno, vole, a mohli by doplňovat bara a mohli by to doplňovat znovu. Jo, jako klasická česká natura. Co je zadarmo, to chceme. Zapomínací kouzla? Ne asi. Don't starve with zapomendum a vyřešeno. Bych zapomněl, jak se ta hra hraje a potom by to bylo vtipné. To by bylo contentu. Byste mohli dělat content dokola. Byste vykástili zapomendum na Twitch chat a mohli byste streamovat hru znova. Nebo si ji zahrát sami. Dream celkem. To bych nechtěl, já třeba jo, na něco. Některé věci zapomenout by se občas hodilo. Zapomeň ty. Kde jste byl Pain ze začátku? No právě. A to byla ta zábava, ne? Zase od znova? Ne. Jak tě to napadlo? Oni budou chtít vylutovat celý dungeon teďka. Táhněte do prdele. Takže
Takže opičky budou provokovat, jo? Takže opičky budou provokovat. Vím se někde pozrat, co se stalo. Mám, je tam klip. Existují teďka dva klipy. Na mém Twitchi najdeš teďka dva klipy. Jmenuje se to Odejít na záchod se nevyplatí. Part 1 a part 2. V tu chvíli zjistíš, co se stalo. A pravděpodobně jsem ti to teďka i vyspoileroval. Ale přesně to se stalo. Mě můžeš uspít, upsít, opít. Co? Je můžeš uspít, uspít, opít. Fajn. Asi myslím, že jsi myslel uspat. Ne obsat. Jsi mě pomotal, vole. Ach jo. Patron by tě hlídal, když jdeš na záchod. Bych si stalkal ho, ty, seděl na záchodě a teďka by na mě začal patron řvát: jdu na tebe, houndi! Možná bych potom neumřel. Hlavně ty vole, ta hra by se hrála sama. Já si teďka pamatuju ty scénu z trojky. Což by přišla úplně ta nejvíce zbytečná věc, jo. Prostě, to si možná pamatujete, jo. Ale týpek měl ten čaj. Takhle měl čaj, že? V tom lžičku a dělal tohle prstem. A ta lžička dělala to samé, co on. Říkám, jakoby, to je na co, kdyby si měl mít definici v knížce, na co je úplně zbytečně používat kouzla, tak tohle by byla vyloženě definice toho. Protože stejně ten vole fucking pohyb děláš, jen to ta lžička dělá za tebe. To už je tak těžký tu lžičku držet a máš to aspoň nějakou satisfakci, že to tě cinká, nebo něco, já nevím. Prostě ta scéna mě vždycky úplně nasere, když to vidím. Říkám, prostě můžeš použít kouzlo úplně na cokoliv chceš a ty s tím budeš míchat čaj. Au. Čaj je fajn? Já neříkám, že čaj není fajn, ale jakoby, když už s tím prstem stejně točíš, tak jakoby lžička, vole, stejně s tou lžičkou to ještě točit taky. A máš to aspoň radost. Mě irituje to vracení se v čase, mohli to tím řešit úplně jinak. No tak oni v knížce potom ten, oni v knížce potom ty všechny ty vraceče, oni všechny ty vraceče času, tak jsem to řekl správně, já to nebudu opakovat. Oni prostě ty věci na to vracení se časem potom všechny zničili, že jo, v ty knížce, aby se Rowlingová nemusela s tím srát dál, aby prostě řekla, už to nejde, oni to zničili. Obraceče času, i tak je to těžké vyslovit to dohromady. Oni je v knížce zničili, že jo. Já jsem sice knížku nečetl, ale poslouchám podcast, neplecha ukončena. Okej, to už nehýluje. Tak, nachystejte si klap grida, až umře, vám to jasný, jo? Nachystejte si klap grida, prosím. Protože tohle bude velmi rychlej a velmi kvalitní fajtík. A díky za ty followy zpětně ještě. Děkuji. To nestíhám teďka. Láska chcípne? Kolik klap gridovi nechcípnu? Jaký máš na to knížku, kde je hry dospělý? Nečetl jsem ji, nemám na to žádný názor. Myslíš prokleté dítě nebo něco takového? Maník umře a čet bílek. Hele, pokud byste klepali na to, pokud byste klep gridovali na to, že já umřu, tak jsem s tím actually pretty happy. Prostě stejně mi zatleskal Hagrid, chápu. To on se zastaví přímo před tou zdí. On se zastaví přímo před tou zdí. Přímo před ní. Zdržuješ ale.
My se mi naučit ten animation cancelling. Animation cancel není cheese, to je prostě metoda. To není cheese, určitě to není cheese. Protože je tak těžký executnout správně, že bych to určitě nedefinoval jako cheese, ale jako pro gamer strategii, dobrý. Ale smrdí? Nesmrdí. Určitě ne. Dej mi to. Hlavně dobré je to na bífalovej, jop. S některýma postavama dokážeš takhle jako dosáhnout dost dobrýho DPS, když to DPS sami o sobě nemají. Třeba z Vendy. Z Vendy to je úplně obrovsky silné. Čau Shadow. Kde máš Moonlight? Dobrý, nechám to, přísám. Žádné další reference na dobré písničky nebudu dělat. Ach jo. Říkám, mám dneska dobrou náladu, ty vole, fakt mám extrémně dobrou náladu. Teď těšil na dnešní stream. Říkám, poslední dobou ty streamy jsou strašně dobré, mě to baví. Mám hrozně moc energie, všechno mě baví, to je extrémně super. Hlavně s tím, jak tady chodí čím dál víc lidí, jak si to strašně užívám, ty streamy. Třeba jsem myslel, že jsem obrovská attention whore. Kdo ví? Je otázka, jestli to je špatné, nebo není. To už nechám na posluze někoho jiného. Tam nejdu. To víme už dávno? Držubu. Mě hnedka expouznul. Aaaa, prdele. Víte, co máte dělat. Víte, co máte dělat. Čup. Čup. Tak se mi to líbí. Výborně. Krásno. Aspoň Mitchmont to zvládl. Aspoň Mitchmont. Walking Kane! Woo! Nice one. Nice one. No nic. Potřebujeme židli. Mám moc jídla. Hodně jídla. Tak, no hembet asi ještě nechám. Furt jsem na to nepřišel, ani Google mi nepomohl, takže normální emotikony. Když jsi napsal 7TV a nainstaloval si do Opery ten extension a zkusil si zapnout Operu, tak ti to nepomohlo? Dneska je ten chat nějaký živej? To je dobře. Buďte živí, nebuďte mrtví, buďte živí. Tak, Něco mám vyhodit, já nevím, co mám vyhodit. Já nevím, co mám dělat. Sežrat banány. Už i celý pět jsem do toho. Tak to nevím, to ti neporadím už no. V tom případě už ti asi nepomůžu. To nevím. Tak Walking Hen určitě. Minerhead určitě. Tak. Potřebuju vnuka. Skvělej IT joke, ty vole, cením. Skvělej IT joke. Já nevím, co mám dělat, vole, já to neunesu prostě. Kde mám toho? Já mám prostě moc věcí, které musím vzít do ruin.
Nech tam to dřevo. Už na tom dělám. Už na tom dělám. I ten horn. Ten a co s ním, já ho tam chci nechat, že jo? Když mi spadne z Klauze v oko nebo něco. Jo, lopatu nepotřebuju, pravda. 3 goldy pasy taky pravda. A... Hembetu si vycraftíme novou, až bude potřeba. Stejně. Máslo, máslo nepotřebuješ? No, to je můj heal. No, první jdeme do ruin. Stanici si asi opravím, tady tuhle. Já si stanici opravím, asi v případě. V tomhle případě. To bude asi lepší, než ji hledat. Prostě opravíme. Kdo dostává, kdo nedostává damage, nepotřebuje heal. To je sice pravda, taky tuhle větu rád, velmi rád používám. Ale tu je jeden problém. Bishopové existují. Máš být Vonwood a easy kajtit i bishopy. No jo, no. Já bych mohl být hodně věcí. A i VIP, neboli velmi inteligentní primát. Schválně, jestli si někdo ten film pamatuje, ty vole. Si pamatuju, jak se kupoval v nějakým DVDčku v časopisech ještě. To stalo nějakých 30 korun tyhle ty filmy. To byla VIP dvojka a VIP jednička. Ne, proč jsem se to teďka vzpomněl. Asi kvůli tomu, že vyšel Wukong. Což je vlastně taky taková opice. Hrát Wukonga a poslachout toho album Planeta opic od Viktora Šína by bylo dost cool. To jsem neslyšel, nedělím se, že na filmu jsem nikdy nebyl. Já nevím, nevím, to jsem si teďka vzpomněl. To je film takovej dětský, myslím. Hele, máme zabitý obose vlastně. Tady až na limonádovýho Joa, to jsem, to je to je to povečka. Já jsem nikdy neviděl limonádovýho Joa. To nikdy neviděl. Ale vím, že bych to měl někde napravit. Můžeme si říct židli? Židle? Lečer? Lečere de ruiné. Je to Golden Pussy to? Já to mám někde na seznamu. Tohle už mi hrabe z té melodie. Potřebuji židličku. Potřebuji najít celou opravenou židličku. Opravená stanice? Jo. Cool, máme opravenou stanici.
umřel jsem na Tomáš asi Pejšon ze včera, neumřel jsem na Dragonfly, vyhodnotíš to prosím? Vyhodnot, že jsem neumřel. Na Dragonfly jsem neumřel. Tři, Adam, potřebuji Nightmare Fuel, oh. Mám kladívko? Nemám, že? Mňam, mňam, houbička, já si to chci ještě pošetřit, ty houby. Já si ty houby chci ještě chvilku pošetřit. Na to udělat se insane, protože já vím, že budu chtít židli, že jo? A že budu mít židli, tak se stejně insane budu dělat. Jediné, co mi na YouTube trošku štve, že jsou každé písničky, že jsou všechny písničky ve stejné hlasitosti, nebo z různých hlasitostí, tak. Že každá píseň je... no okej, okay, tak to už to tady je. Čup. Shadow Creatures, něco pro vás mám. Je to šunka. Jak v Praze, předražená. Akorát já vlastně budu mlátit, jako by někdo měl umlátit ty prodejce. jsem neřekl na hlas. Armor netřeba. Já jsem profesionál. Nepotřebuješ armor, když nebudeš dostávat damage. Vidíš? Tak. A co chci udělat první? Židli? Ale to máslo už můžu sníst. Okay. Chcem tu židli najít. Chcem najít tu židli. Tady by měla být židle. Tady by měla být židle, prosím. Yes, já mám židli. Tak pojď. Ano, já tam vtip udělám vždycky. A nestýním se za to. Tak já to kladivko tady nechám. Taky ten cutstone. Dobré, takže Nightmare Verpik je, kterým jsme jenom úplně na začátku. Ok. Nightmare Verpik je poměrně daleko. Máme na to málo sanety. Takže jdeme na Nightmare Verpik a pak se vrátíme do ruin. Vycraftíme si, co si budeme moci vycraftit, protože získáme nějaký Nightmare Fuel, budeme mít nějaký věci. Úplně kašleme, prostě Glumer není potřebný hned za začátku. Nightmare Verpik je lepší než než Glumr, takže to vyřešíme první. Budu muset sníst ty kaktusy minimálně uvařit. Doufám, že mám předkraftěný campfire. Mám vykraftěný campfire, dobrý. Takže opečeme to. Mám jednu helmu, mám Magi, mám Walking Cane. Takže to je velmi krásné. Kovo, nechceš udělat prosím tě predikci? Udělej prosím tě predikci na 5 minutek, jestli zabijeme Nightmare Verpiga, ať si můžete zagamblit trochu. A... to je vlastně všechno. Kova spí? Dap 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 doop.
Že nemám Starskyho. Ta Hembeta je dobrá ještě? Jo, ta je ještě čerstvá. Ale mohli bychom se hádat, jestli je čerstvá nebo není čerstvá. To nebylo na schvál, přísám. To mi vyloženě tak jenom naskočilo. Nemám Starcore, ale to nevadí. Máme Magi. Pečka, Cactus Forest, na to je čas. Já první chci pustit. Tak. Opečeme kaktusy. A musím opéct i houbem. Všem musím opéct i houbem. Že už pak neudělám ohniště. Nemám Starcore, takže ohniště už nevycraftím. Takže... A já houby budu používat během fightu stejně. To jsem nechtěl. Tak. Chceš hodit za mnou? Tady je. Dobrně. Au. Ne, on to háže přímo na tam, kde nejsem prostě, vždycky. Tam je jedna ze tří šancí, kam to může hodit, on to hodí vždycky tam, kde nestojím zrovna. Dobré. Udělal, ten kova neudělal tu predikci, že? Ne. Tak. Dáme to na 5 minut. Vsadím 5 minut na to, že tě kuchne. Ne, kuchne. Radši vsaď bodíky. První heal item použijeme tohle, pak máslo, případně jako nouzovku a pak už mít nebudeme, ale myslím si, že to nebude problém. Takže, Walking Cane, Magi můžu nasadit. Tak. Jediný problém je to Walking Cane. Že já ji nemám, že jo? Teda Walking Cane. Tref jsem... Tak. Jediný problém je ne s Walking Cane, to jsem říct nechtěl, ale jediný problém je s tou Starcaller. Tu totiž nemám. Jediný, co nemám, je Starcaller na ten fight. Takže by to mělo být úplně easy. Mělo by to být fakt úplně easy teďka. Mám Magi, mám helmu. Helm, to se mi zkazilo, fajn. Máš Magi, to lepší, no zabijím ho rozhodně líp jak včera. Nebo předevčírem. Protože minule jsem měl jenom Walking Cane. A jednou jsem ho kajtoval dokonce bez movement speedu. A šlo to, bylo to furt doable. Bylo to těžší, ale doable. Jsem ho nehytl.
Bez MS bonusu je to fakt tak to s Beacon Černého dechou. Je to tak nějak, no. Ale jako jde to, jde to. Dávali jsme to tady planta, nevím, jestli to byl, ale... Dával jsem to. A dokonce jsem ho zabil. To bylo poprvé, myslím, že jsem ho zabíjel. Nebo podruhé. A neměl jsem moment speed. Já jsem pak to Magi musel sundat, protože se mi vybíjelo. A neměl jsem ho jak doplněná, tak jsem ho sundal. No, myslím, že nějak to bylo, ale dával jsem to bez toho. Potřeboval jsem, myslím, armor na tělo, tak. Protože se mi rozbily helmy. Takže jsem to dělal s armorem na tělo. Určitě to je bez světla. Jak on jde vidět ten boss, což je dobře. Ten boss jde vidět, což je dobře. Chceme dotáhnout zpátky. Chudá králík. Ty vole. Jsem se vrátil ten krok zpátky a to už bylo málo. To rudé oko jak plne v té černočerné tmě, to je dost cool, no. Je pravda, že jako ta... To, jak jde vlastně vidět v té tmě, je hodně cool efekt. Hrozně dobrý efekt, no. Je laserová tečka, kočičky to mají rády. Ale víte, co mě těší? Máme tři ze tří Ruin Rushů a pokaždé se nám povedlo získat, najít stanici, najít Guardiana, zabít Guardiana, získat židly a zabít Nightmare Verpiga. 3 ze 3 Ruin Rushu. Řekl bych, že to je velmi kvalitní úspěch. Myslím, že ten progres tam je velmi znát. A jsem na sebe dost pyšnej. Teď to dopadá, by to bylo do dne 11. Jako upřímně, kdyby to bylo do dne 11, musel bych hodně spěchat. Upřímně bych musel hodně spěchat. A nevím, jestli to za to stojí. Za ty chyby, které bych mohl udělat tím, že bych spěchal. Teď za to glumrám, ani ne, protože těch 20 dní, co já můžu dělat něco jiného, prostě těch 20 dní, o co přijdu, toho glumra není zase taková bolest. Jsem rád, jakož mi hodně lidí věří na to Nightmare Verpiga.
To je hustý. No, každopádně progres krásný. Progres velmi krásný. Nemám si na co stěžovat. Takže to bychom měli. Kde je Club Grid? No, hodnej kovo, díky. Díky. Děkuji. To nikdo neviděl. Vás musím vychovat s těma emotikonama. Já chci, aby ten chat byl živej s emotikonama. Na DST je tolik možností, jak spamovat funny emotikony. Já vám jenom musím dát příležitost k tomu. A dát vám ten nápad první, že můžete to dělat. A pak už to budete dělat sami a bude to velice funny. A ten stream si užijeme mnohem víc. A hlavně já budu dostávat porci dopaminu za každou zprávu, za každého Club Grida, za každý čemovací emote při dobré písničce. Chápeme se. Dino Jam je stejně nejlepší. Neříkáš to jenom proto, že ti nejdou 7 TV emotikony? Že mám pravdu. Dobrý, jdem do ruin. Chtěl by to Starsky, jo, ale to totiž neunesu všechno. Tak si to vyzkoušíme, jo? Uděláme takovej test. Jaký emotikon můžete spamovat na toto? Jsem lehce smutný z těch 7 TV emotikonů. Ale napiš mi po streamu planta a vyřešíme to. Dáme to dokupy. Tam budeš mít nějakou blbůstku jenom. Tak, já se tady jenom uklidím trochu. Já se ale můžu vrátit první. Já se první vrátím, tyjo. Víte co, já se fakt jako první vrátím. První se vrátíme. A já si uklidím věci, které nepotřebuju. Jako třeba těch ty kolečka a... Kolik masa. Já teď bych to, abych to do konce streamu vydržel, abych tě neotravoval. Jako pokud se ti nechce mě otravovat, tak mě neotravuj, ale říkám, dal jsem ti vyloženě možnost, že jsem ti jako řekl, že můžeš, jo, takže nechám to na tobě. Říkám, klidně mi můžeš napsat, můžeme se na to podívat. Tady je ten mrtvej králík. Ta cesta tam totiž není tak to. Pam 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 padam pam. A vy, co tady chodíte už nějakou dobu, tak víte, jako já mám úchylku na tuhle písničku. To je taková... Ne, to není ona, počkej, to není ona. Kecám, počkejte. Já ho tady mám. To jsem si spletl. Kde je? Kde je? Já bych si uměl uložit někam. Já bych si doslova měl někam uložit. Teď pak nehledám jak ňouma. Tak jsem ji ztratil. Ona má totiž debilní název. Tak teď jsem ji zapomněl. Tak nic. Tak ji nepustím. Ne. Ale tohle funguje taky.
Aha. Tohle je ten banger. Jenom sekundu, mě došel jeden mail, já bych na něj rád odpověděl. Došel jeden mail, protože jsem něco řešil. Já jsem něco řešil, co z důležitého. Já to řeším ještě ohledně jedné, ohledně ještě té spolupráce s World of Warship, protože jsem se tam na něco ptal. Jenom věci, protože jsem z toho byl takový zmatený, že já jsem tam zažádal, já jsem tam vlastně jako, to bylo splněné, já jsem vyplnil vlastně ty dokumenty a bylo tam pořád napsané, že jakože je to jenom vytvořené, že to není že to není jakoby aktivované. Že tam bylo to, když bylo napsané, že to čeká teďka na approval a trošku mě to zmátlo, že jak jako čeká na approval, to mě jako někdo musí potvrdit a protože to tak jsem jako myslel, že se na to nějak zapomněl, jak jsem se ptal, jestli to je jako v pohodě a teď mi odepsali, tak jsem jenom napsal, že OK. A jako to. Tak jenom ať jsem to vyřešil. Ať tam nenechám smrdět ten mail dlouho, nemám to rád, když se na něco já ptám a pak na odpověď odpovídám dlouho. Takže to mělo prioritu. Děkuji za trpělivost. Já jsem zapomněl na jednu písničku, kterou jsem chtěl. Já jsem zapomněl, jak se jmenuje. Mě teďka naskakuje to tupé I said Pego. Esta noche vamos a fiesta. Ty asi pamatuju, ale tady tahle písnička mi připomíná jednu věc. Když jsme byli na dovolený, což bylo hodně hodně dávno, jsem byl někde v Bulharsku myslím, jo, v Bulharsku jsem byl na dovolený. A ono bylo vtipný, že já jsem tam ležel na u bazénu a vždycky jsem se bavil tím, že jsem čekal, až vedle z hotelu tam měli prostě každodenní party, tam pokaždé byla stage, tam někdo mluvil a pokaždé tam hráli jednu písničku a já jsem vždycky jenom čekal na to, až zahrajou. Já jsem jí znal, prostě už mi lezla krkem, ale vždycky jsem jenom říkal, hele, dneska ještě nehráli, bude hrát každou chvíli. Já se nepamatuju, co to bylo za song, ale bylo to taky něco podobný I said the Pego, nebo něco takovýho. A vždycky jenom, tam vždycky jako říkali hands up in the air a řvali tu songu prostě to, kam, A už nevím, co to bylo. To bylo ještě před covidem. Good times, ty vole. Ale kolečka, tohle chci sebou, mramor nechci sebou. Teď už to bude jenom rychlej trip do ruin. Teď už to bude jenom rychlý trip. Počkej, teď mi napadla ještě jedna písnička. Yes, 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 počkej. Bye. Jo. To je od stejného autora, hovno. Já jsem ani nevěděl, že to je od stejného člověka, tady to. To není ono. Tohle je ono. To jsou prostě moje streamovací džemíky. A jestli to někomu vadí, nahoře máte křížek. A ano, právě jsem uvařil polívku se 4 těma masama. Zjel vědět. Komu to vadí, máte smůlu. Nemám čas. Tlačí mě čas. Jsem rád, že máme Walking Cane, ale to dost pomůže. Bych chtěl teďka vypomovat až ještě Dragonfly, kdybych jako reálně chtěl, ale já jdu první do ruined. Ještě jsem to neviděl. Mně jasný, že ty bys se zrovna ty bys byl furious. To je doslova na blanket jam. Okej, tohle už nepotřebuji pickaxe, ale. I když já si vezmu ten pickaxe a můžu s tím něco ještě těžit. Hele, ale ještě než půjdeme, mám nápad, ještě než půjdeme do ruin, najdeme si living logy. Ať si můžu udělat stavku. Jo, najdeme si living logy. Zkusíme jít do tohohle lesa.
Tam nebudou nikde. Když víme, kde ten les je. Bailando, bailando. Vůbec nevím, o čem zpívám, je to asi fuk. Houndi? Asi jo. To mi nechce craftit hembeta teďka. Tak bude tady ten strom? Je tady. Já jsem frajer. Normálně vidíte ten kalkul? Vidíte, jaký jsem udělal kalkul? To znamená, že máme Starcaller. Ty kokos. Já jsem v té hře pak profesionál. Ego up prostě. Krásné. Dva stačí. A tohle je celkem dobré místo na bázi. Kdybych ho postavil někde tady, tak je to krásné místo na bázi. Tady někde v těchto místech. Co, pan Tefur, zkoušíš zprovoznit 7 TV emotikony, nebo už jsi to vzdal? Jak tři houndi, když jeden 13? Jsem pustil bohužel nechtěné album asi celé. Tady to je. Mám to. To je ten gem, který jsem hledal od začátku. Ten originál. Tohle je to, co jsem hledal úplně od začátku. Tenhle gem mám prostě vždycky na streamu velmi rád. Tohle je ten gem. Nic lepšího neexistuje. A jdem do těch ruin. A uděláme si Starcore, nějaký armory. A budeme happy. Máme teda 13, máme teda 7 dní na to, nám ještě něco povytvořit. Jakoby vypadá, že má klasické, on má Chrome. Jak má Chrome a já tam ani nemůžu najít žádný 7 TV, nic. Nevím, jestli Opera, jestli to vůbec má, ty vole. Díky za ten follow, děkuji. Google jsem a prej má, takže jsem Goomboomer. Možná hledáš blbě. To byl nějaký rychlej loading. Čau Goldcrab. Ahojda, ahojda. Thank you.
Tím serverem mi to dělá radost, aspoň nebudu hrát furt Wurta. Tím serverem to mi dělá radost. Co, počkej, co ti myslíš? Já to asi nechápu. Jakože ti dělá radost server, nebo? Já mám radost, že ti dělá radost, jestli si myslel tohle. Server rozhodně můžete využívat a... užívejte. Vidím mě krk, tyjo. To mě tady kouše asi. Tak, fightit nebudeme moc, protože nebude důvod. Takže vyloženě jdeme jenom, jdeme doslova na nákup. Do ruin. Jak jako byste šli večer do sámošky prostě. Tyjo, co mi to dneska hraje za bangry. A mě to baví, actually. Já zbožňuju takové goofy playlisty, já to pežeru prostě. Kdyby měl někdo něco proti playlistu, ať poví, ať něco napíše teď, nech mlčí navždy. Komu se to nelíbí, ať mi playlist políbí. Nebo jukebox. Záleží, co preferujete. Teďka byli houndi a hned mi tu jdou červíci, jo. Hlavně si musíme vyhýbat jedné písničce a to je I am still alive. Moudřejší ví proč. Přináší mi smůlu určitě. Protože za to mohla určitě ta písnička. Nezabij mi tady slurper, že ne? Na slurpera omítám umřít. Kaž na to dinoušek je lepší. Pak mi napiš, mrknem na to. Se mi líbí, jak některé kajtovací paterny prostě sedí do rytmu, to je úplně vždycky taková satisfakce, když prostě můžete mlátit do rytmu. Když to BPM prostě sedí. Tohle tolik nesedí, ale. Bum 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 bum. To je to Europa, vlastně, že jo? Další goofy songa. Au.
tady umřu. Typek za mnou furt šel prostě. To není ideální. Tohle není ideální. Je tady hrozně moc. Je tady hrozně moc. Jiná se, že jsem mrkev? Nebudu mrkev. Kdyby ty nemrkvíče znečítovali a netlačili se, bylo by to mnohem příjemnější. Kdyby oni nečítovali. Ale chtěli jsme nightmare fuel, máme ho mít, ne? Zachovejte klid, to zvládneme. Další terrorbík. Oh. Ten terrorblik je teďka tlačí, vidíte to? Prostě cheatujou. Trošku jsme přišli do životu. Vyzbíráme ten nightmare fuel tady. Já to trošku slumím, už mám pocit, že to křičí. Zachovejte klidový režim. Ne, to ne, ježiši. Jsem to chtěl udělat. Put me up, put me down, leave my feet on the ground.
In my heart don't make me happy. Takže Starcorn, pup. Green stavka, pup. Helma, pup. A došel Nightmare Fuel. Nejspíš. Jo, vypadá to tak. Most to nemám. Ale mám zelenou stavku zase. Put me up, put me down, put my feet on the ground. Ahoj, zdravím z Ameriky, je málo Čech. Já málo Čech. Oh, you can speak English, it's totally fine. I can apply English. Not very bad, not very good, not very often, but I can. So, feel free. If it's better for you. But my main language is gonna be mainly Czech. I played this game a long time ago. Me too, if I can't like one second. Já vím, to byl špatný vtip. Hele, počkat, já půjdu ještě asi tady. Má cenu ještě to řešit, nebo nemá? Jak to tady máme teda s věcma? Máme teda Starcore, máme zelenou stavku. Má cenu to teďka nějak ještě hrotit? Nebo už nemá. Mám dvě helmy a dva armory. To mi přijde dost málo. Mi přijde hodně málo už. Is this modded? Nope. This is full vanilla. I have only two mods active, which is only for building stuff like geometric placement, for building in grid and quick and dropping items in grid as well. That's only two mods that I have installed. Other than that, it's pure vanilla. Okay, tam jsou dva bishopové, aha. Tak to nebudeme probovat. Já jsem toho terorbíka neviděl. Já jsem ho vůbec neviděl, toho terorbíka. Ale vůbec ne. Já jsem ho vůbec neviděl. Já jsem ho vůbec neviděl, reálně. Já jsem ho vůbec neviděl. Já jsem věděl, že přijdou, ale nečekal jsem to tak rychle. Já jsem ho vůbec neviděl. Vůbec neviděl.